My jsme včera na radě kraje schválili poskytnutí účelové dotace. Je to dotace každoroční, je schválená v plánu rozvoje sportu na roky 22 až 25. Včera jsme konkrétně schválili podporu Lužicko-horské magistrály ve výši 300 000 korun a Jizerské magistrály ve výši 1 milion korun. Kromě toho je v plánu rozvoje zmíněna také Krkonošská magistrála, která už si o tu svoji letošní podporu požádala. Asi všichni víte, že náklady na údržbu lyžařských běžeckých tratí jsou vysoké, takže zejména u Jizerské magistrály, kde je příjemcem té dotace Jizerská OPSK, jsou jenom dílem toho, co skutečně ta údržba stojí. Nevím, jestli chcete ještě něco doplnit víc. Pan náměstek Sliták rád ještě doplnil. Já jsem byl na polavské lyži jednou třetí na desítce, nějakým omylem teda. Byste koukala, kolik tam bylo. Ne, já jsem špatný lyžař, ale já chci... Ne, to není pravda, není to pravda. Já jsem... Teď se směju, hezky Polevsko. Já jenom chci říct, že to je strašně důležitá podpora. Když jsme začínali před lety vlastně právě v Lužických horách, s touhletou podporou vlastně začínalo tu u obcí, přišlo to i na podporu kraje, tak jsme se vlastně třeba konkrétně v téhle oblasti vyšplhali na 100 km udržovaných trás. Já myslím, že pro ten region, pro destinace cestovního ruchu jednotlivé, tam, kde to ty sněhové podmínky umožňují, je to hrozně důležité a tím, že ty stopy jsou strojově udržované i za podporu Libereckého kraje, tak ta návštěvnost je obrovská a myslím si, že to je podpora, která je hodně potřebná a ty regiony to kvitují, takže tenhle ten systém si myslím i se zapojením obcí a sportovních klubů je perfektní a měl by se udržovat i do budoucna, včetně té podpory, co se týče techniky, na které se nějak postupně pracuje, protože to opravdu dělá velkou službu, takže to je jenom za mě takové poděkování.